Ahoj všichni, vítám vás u dalšího videa. Dnes si řekneme, co je to Vojcejo fotobudka. Tohle je Vojcejo fotobudka, je to zařízení, které slouží na akcích jako zábava. Jednoduše vám to udělá fotku, kterou si můžete na místě vytisknout a slouží jako vzpomínka nebo jako dárek. Fotobudka je určená pro všechny druhy různých akcí, jako jsou plesy, svatby, oslavy, firemní večírky a mnoho dalšího. Je to skvělý způsob zábavy. A jak to celé funguje? Přijdete, klepnete na displej, odpočítá se vám 5 vteřin, mezitím se podíváte, jak stojíte, fotka se vytvoří, vyfotí, vy se podíváte, jestli se sobě líbíte nebo ne, pokud ne, uděláte si okamžitě fotku novou, pokud ano, klepnete na tisk, fotka se vám vytiskne 1, 2, 3, 5 kopií a vy spokojeně odcházíte, protože máte fotku a máte vzpomínku na tu akci, na které jste byli, a to je super. Nyní si řekněme něco k ceně. Pronájem fotobudky stojí 6 až 8 tisíc v závislosti na konkrétní poptávce. Je to omezeno jak časem pronájmu, tak také množstvím fotek, které se na místě vytisknou. Instax versus fotobudka je dost častý boj. Proč se Instax fotobudce v žádném případě nemůže vyrovnat, je ten, že Instax si musíte pronajmout, musíte si do něho také koupit fotky, které nejsou vůbec levné a dopředu většinou nevíte, kolik těch fotek budete potřebovat. Pokud jich koupíte moc, abyste měli do zásoby, dost pravděpodobně vám zbydou a budete je muset následně prodávat. Což je práce navíc. Instax někdo musí obsluhovat, takže někdo musí vidět, jak se s tím fotí a jak se mění papíry. Navíc fotografie z Instaxu jsou nekvalitní a jsou maličké. V poslední řadě fotografie z Instaxu se ve většině případů neukládají, takže nemáte v digitální podobě, což je velká škoda. Nyní pojďme k fotobudce. Tohle všechno fotobudka řeší. První a nejdůležitější výhoda fotobudky je ta, že se o nic nemusíte starat. Já na místo přijedu, všechno nainstaluju a to je to nejdůležitější. Odpadá vám spoustu starostí, všechno za vás vyřeším. Fotobudka je plně automatický stroj, který jakmile nainstaluju, funguje bez obsluhy. Fotografie z fotobudky jsou daleko kvalitnější a jsou i větší než z Instaxu. Navíc si na ně můžete přidat logo, datum, obrázek, cokoliv si dopředu řekneme, že tam chcete mít. Fotobudka ve většině případů funguje bez obsluhy. Nikdo u ní není, takže lidé se fotí sami tím, že klepnou na displej a v tom případě se nestydí, protože na ně nikdo nemíří objektivem. Je to pro ně přirozené, je to pro ně příjemné. Navíc k budce je spoustu rekvizit, které vám můžu vypůjčit, se kterými je spoustu zábavy. Nyní se můžete podívat na některé z nich. Tisk fotek je opravdu rychlý a kdykoliv se můžeme domluvit na navýšení fotografií, kdyby náhodou to v tom balíčku nestačilo, což je oproti Instaxu opravdu skvělé. Jako poslední a velmi důležitá věc je to, že fotografie se v budce ukládají a jsou vám dále k dispozici v digitální podobě. Pokud vás fotobudka zaujala a chcete ji také na své svatbě, oslavě, plesu nebo firemní akci, neváhejte mě s tímkoliv kontaktovat, vše rád zodpovím a budu se na vás těšit, nejlépe osobně, někdy v budoucnu na vaší akci. Takže se mějte. Ahoj.